Zdravíme vás, dámy a pánové, a ano, dokázali jsme to, nebo vy jste to dokázali, úspěšně jsme překonali hranici 10 000 odběratelů, za což bych vám chtěl nehorázně poděkovat, neskutečně moc si toho vážím, děkuju vám moc všem. Každopádně, co bych vám chtěl v tomhle videu hlavně říct, je to, což už možná víte z mojich streamů, z Instagramu, i z videí tady na YouTube, a to, že za 10 000 odběratelů jsem vám slíbil 24-hodinový stream. Ano, slíbil, takže tenhle pátek 24.7. zhruba kolem 17.00, ještě nevím přesně v kolik, ale nějak tak kolem té páté hodiny, nejpozději 6. budu streamovat živě na Twitchi s Jukim, nevím, jestli 24 hodin, možná trošičku víc, možná přesně 24, ještě uvidím. Každopádně jo, budu teda streamovat 24 hodin v pátek, takže tam určitě doražte, budu se na vás těšit. A to by bylo asi tak všechno, žádný speciál jsem nevymýšlel, žádný video, kde budu mluvit 20 minut o tom, jak vám strašně děkuju. Bohužel jsem nic neudělal, takže vám jenom prostě takhle všem moc děkuju a budu moc rád, když se v pátek stavíte na Steam. Takže tak, užijte si zbytek dne a uvidíme se v pátek. Zatím čus.